No jako vůbec životní číslo 6 se hodně obětuje pro ty druhé, obětuje se i pro sebe a pro ten celý svět. Přemítáte, jestli jsem dost dobrá, jestli to zvládnu, hodně trpíte i trémama, ale taky trpíte jakoby takovým pocitem jako viny, že se z něčeho neustále jako viníte vnitřně. I z těch svých nezdarů, z toho, co se vám nepovedlo, co se vám nedaří. A jak jsem řekla, hodně si věci berete osobně. Jdeme do hlubšího tématu a tím je matka. Já a vztah s matkou. Vy šestky. Říkám u šestek, za vším hledej matku. Neboli syndrom matky se vypisuje do šestky nejintenzivněji. Setkávala jsem se v regresích, v terapiích často a doteďka slyším příběhy prostě žen, který mají maminku, která dávala přednost těm partnerům a na ty děti kašlala zvysoka. Pak je tady rodič projekta, neboli matka projektorka, která lpí na tom svém dítěti, která do něho projektuje svoje nenaplněné sny a přání a touhy. Většinou se bojíme se konfrontovat s těmi rodiči, protože já přece musím ctít toho svého rodiče. Je to můj rodič, já si mu nemůžu dovolit nic říct. A pak to v nás bublá, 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 vře. A pak to třeba končí nějakou nemocí, že? Že jsme si hráli na ty hodné holčičky, na ty hodné chlapečky, který museli být poslušní, protože pro kousek lásky šli bychom světa kraj, abychom se jim zavděčili, zalíbili. Hele, maminko, všimni si mě. Ne, ne, ne. Teď to pusť. Pokud tam cítíš k té mámě cokoliv, nemusí to být jenom to špatné samozřejmě. Třeba já jsem si dlouho, dlouho jako uvolňovala ty pocity viny. Měla jsem to tak. A měla jsem to hodně silné. A vím, jak to dokáže nás jako ženy ničit tady tohle. Že to je zase ten extrém, jo? Že my tam jdeme do té sebereflexe, my si to uvědomujeme a máme pochybnosti, jestli my jsme vůbec těmi dobrými maminkami. Takže to taky puste. Dobrá máma by si nikdy, nebo máma milující máma by si nikdy tuhle otázku, ne, nemilující máma by si tuhle otázku nikdy nepoložila. Tak, jsem dobrou matkou? Jsem já vůbec dobrá? A ty výčitky? Kdo mě kdy v životě opustil? Kdy jsem se cítila sama? Zavřete si oči a zvědomte si tam. Pokud tam cítíte ten strach z toho opuštění se samoty, běžte do toho příběhu, do té vzpomínky na to opuštění. Zda vás někdo opustil, někde vás někdo nechal, zanechal, zůstali jste třeba někde sami. Tak, otázkou je Peťko. Zda je to fáze, kterou třeba potřebuješ momentálně, potřebuješ teď prostě odpočívat, co nejvíc, nabírat síly, jo? Pokud někdy ta prokrastinace trvá dlouho, tak tam může zatím být i to, že třeba se zdávám nějaké té zodpovědnosti. Nechci, jo? Může tam být právě ten, nechci něco dělat, protože to nechci zkazit, tak radši nedělám nic. Petřička, ano, prokrastinaci teď v sobě hodně řeším. Nebo jak jsem řekla, slychávala si v dětství. Ty na nic nesáhneš, všechno zkazíš. Jo, pojď si k tomu zdroji. To vidím doma, jo, já ji pochválím a ona pořád ještě tam má takové to ale, jo, že jak kdyby tomu nevěřila, pořád se potřebuje ujišťovat, má to od malička, ujištění. Maminko, fakt, a fakt jsem dobrá, jo, nejde jí to přijímat, neumíte moc přijímat. Já, drazí moji, když na sebe přestanu nakládat ty svoje musy, že prostě teď hned musím, a klidně se jdu, vemu si knížku, hele, já si teďkom lehnu, já si chci teďkom číst, tak o to potom mám větší chuť to jít udělat, protože si spočnu, nemám tam na sebe ten tlak, tak se dozdrojujete a o to líp se vám potom bude dělat. Ale nedějte to naopak, že nejdříve na sebe naložím, udělám to a pak vypnu a samozřejmě potom naložíte, naložíte a pak padnete. Jo, protože se nejste, neděláte to, že nejste dozdrojovaní. Vy se potřebujete načerpat, naplnit, nebo jít na tu procházku do přírody, jo, dát si tu vanu, dobít se. A potom s těmi plnými baterkami jdu něco dělat. To je, jak kdybyste chtěli po telefonu, když má vypitou baterku, aby
jo, se někomu dopíšete, dovoláte, nedovoláte, nedopíšete, když máte úplně vyšťavený mobil. Taky nevyvíjne nějakou akci, že jo? To samé i vy.